ředitelko, všechny vás srdečně vítám v této už svaté zahájení školního roku. Chtěl bych mezi námi přivítat generálního vikáře monsignora Josefa Soku, který bude předsedat této liturgii. Monsignore, srdečně vás vítám. Drazí přátelé, já jsem tady víc doma, možná než vyšší, protože jsem asi nejstarší z těch, kteří tady v těch skuteckých školách chodili jako studenti, také i na 11. střední škole, aspoň rok. Tak vás tady také zdravím jménem biskupství, i když biskupství není zřizovatelem této církevní školy, nicméně má takový ten milý otcovský dohled i nad touto skutečností a nad tímto společenstvím, takže také vás vítám jménem pana biskupa a chceme začít nový školní rok. A každý začátek je poznamenán mnoha skutečnostmi, novými, neznámými, tajemnými, radostnými, ale je to zase nový začátek s novými nadějemi. A já bych samozřejmě rád přivítal vás, milí studenti a studentky, také bych přivítal rodiče studentů a dětí, a samozřejmě i vedení školy, paní ředitelku, s celým tím milým ansámblem profesorů. Takže vás tady všechny vítám a chceme vytvořit při této bohoslužbě na začátku školního roku milé společenství. Protože to je základ také dobré školy. Dobré vztahy, dobré společenství a také atmosféra, která by měla odpovídat tomu, ano, jsem nejen na škole, kde se vychovává člověk k tomu, aby byl zralým člověkem, ale jsem také na církevní škole a to je také předznamenání, na které bychom neměli zapomínat. Poprosíme milostného Boha o odpuštění. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusti nám hříchy a doveď nás do života věčného. Nedávají zadarmo.
každý den vstupujeme do té velké školy života a učíme se být člověkem. Nicméně, ať je pro vás takovým milým povzbuzením radost. Radost toho, že máte před sebou mladého člověka, kterému můžete vtisknout do svědomí, srdce, duše, do celého života mnoho důležitých skutečností, nejen informací. To je příliš málo. Ale kantor má stát před žákem a má ho spíš vést takové té meditaci života, aby dobře zpracovával to, co dostává, a aby to, co přijímá rozumem, aby také pustil hlouběji do svého bytí a nechal projít srdce. Aby se tak stávalo to, co získává víc majetkem jeho života. Samozřejmě, že jsme na církevní škole, a tak to není nic zvláštního, že začínáme školní rok právě tady v kostele, v tom starém, památném, gotickém kostele, kde se dávali lidé před 200, 300, 400, 500 lety a chodili sem rádi, protože kostel, to je také škola. To je škola života, kde se člověk učí být člověkem. Kde se člověk učí být člověkem před Boží tváří. Kde se učí být člověkem s ostatními lidmi. Proto, co budete přijímat. A každý předmět má v sobě velmi mnoho toho, co vás může přivést k moudrosti. Matematika, taková ta přesnost, dějepis, historie magistra víte, dějiny škola života. Tam se člověk učí, jak se lidé profilovali života obyčejného, který vytváříme. Tak bych vám přál, abyste měli radost z toho, že se připravujete na tajemství života. A vám, milí profesoři, abyste nestratili odvahu také těm studentům předávat nejen to, co vy vyčtete z knížek, nejen ty své zkušenosti, ale abyste před nimi stáli jako osobnosti, zralé osobnosti, které stále rostou ve svém lidství a učí se být člověkem, protože tato škola života nepřestává a vlastně má nám vydržet až do konce života. Takže vám přeji, ať vám Pán pomáhá a ať vám také Bůh dá všechno to, co má pro člověka připraveno. Ovšem, člověk si proto kousíček cesty přece jen musí přijít. A proto jsme tady a prosíme, aby také Pán tou svou moudrostí zalil naše srdce, naše mysle, naše svědomí, naši svobodu, celý náš život. Smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. Pánu Bože, tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, vedí k dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem, pomocným biskupem Josefem a se všemi, kdo jsou pověření, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijím je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen.
ale proto, abychom tomuto regionu přece jenom abychom tady posílili ten vzdělanostní rozměr. A tím, že je to církevní škola, tak to také hovoří sama svou řečí. Já bych vám chtěl, milí studenti, připomenul, my máme někdy dojem, že jsme jako ti křesťané skoro poslední, s kterými všechno skončí. Tak to vůbec nemusíme mít strach, protože těch křesťanů katolíků je ve světě téměř 2 miliardy. A že také to křesťanství má ten rozměr hluboce lidský a kdo se skutečně snaží rozvíjet svůj život v duchu evangelních pravidel a praktik a evangelního poselství, tak se urychlí a zdokonalí ten proces zrání člověka do těch osobnostních výšin. A co jiného si přejeme, aby každý dozrál do té osobnosti, kterou pro něj můžeme říct si připravili. Takže to vám ze srdce přeji a vyprosíme si požehnání. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Otec, Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.